a najednou tam přilítli policajti, ale to bylo prostě za 10 vteřin. Vyskočili z auta a začali řvát. Já jsem se rozběhl, protože jsem se lekl, uběhl jsem třeba 20 metrů a oni zařvali stůjte a já jsem úplně skopenil, zase jsem hávši začal střílet. Hele, řekni mi, jak to máš s Krmelcem teďka, nebo? Teď už dobrý, teď je v Jakartě, takže... Já to nikdy nepochopím. Neříkám, že mu neodpustím, je možný, že za pár let... Neodpustil? Ne, neodpustil jsem mu, nejsem s ním v kontaktu. A místo toho, když jsem si to s ním chtěl vysvětlit, tak si mě všude zablokoval a říkám, to možný. No. Já věřím to, že Sparta samozřejmě v Domažlicích vyhraje a postoupí dál. Ale přes remízu by to mohlo být. Bylo by možná na penalty, možná na penalty, ano. Já kolikrát si říkám, že když někde se píše o mým jménu, že to ani nejsem já, že mi tam vždycky vykreslili, že jsem úplně totální bázen, ďábel a já vždycky říkám, ty, o kom to mluví, kdo to je, ten Liberský, to musí být fakt magor. Ale viděl jsi film Vyšehrad? Viděl jsem. Jo. Hele, ono se tvrdí, že prej jsi byl maličko možná předlohou. Kubo. Jsi slušný herec, ale říká to Limba, jo, takže... Je tam pokrok. Je tam velký pokrok. Já ty demony měl taky samozřejmě, ale já je měl ještě možná větší než ty. Já měl taky alkohol a holky a kasína a nesmysly a auťáky, taky průsery. Takže já jsem se na to ptal úmyslně, jestli třeba ještě prozradíš něco víc než jo, taky, třeba taky, alkohol. Tak, holky byly taky super, jako naše roky. Na kasínu byl taky fajn, ne? Jako taky jsem si začal, jasně. Roky 2011, 12, 13, tak to... To jsme si vždycky s klukama dělali srandu, nechci je jmenovat, že aby neměli tomu problémy, že spíš ty holky lovily nás, než mě. Prý tam házeli nějak maticema, že prý je čurali do kelínku, házeli to po lidech a chtěli to tam vlastně ten sektor celý podpálit. Je to vůbec možný? Jako, že by, takhle, věděl o tom Šmíca vůbec? Možná to nevěděl, protože když jsem mu pak v Tikitaka řekl, že tam hází kovovýma maticema do lidí, kde jsou rodiny s dětmi a on mi na to řekne, vem si kapesník, tak to mi přišlo spíš, že takovýhle argument bych mě používal já před 10 lety a nečekal jsem to, když Šmíca si hraje na takovýho, na takovou osobnost, nebo on je taková osobnost a hraje si na to, jak je vyrovnaný, tak si myslím, že tady to rozhodně neunesl. Je tady další díl Red Cardu. Díky všem, kteří nás podporují na Hero Hero, kde najdete více obsahu a bonusy. Mým dnešním hostem je fotbalová legenda Viktorie Plzeň, David Limberský. Bývalý český fotbalový obránce a reprezentant. Ikona FC Viktoria Plzeň. Držitel 5 titulů České republiky. Zkušený hráč, který dokázal podpořit útok. Mimo Česko působil na klubové úrovni v Itálii a Anglii. Rebel David Limberský. Ahoj Davide. Ahoj Davide. Čau. Ahoj, ahoj. Prosím tě, já tady mám takový balón, tak jestli bys ses mi tady mohl s radostí zvětšnit někde na jedním místečko, prosím tě. Mě tam někde vedle slávista není. Není, to stejně ani nepoznáš. A když už jsme u toho podpisování, Davide, já se tě zeptám. Kdo je podle tebe nynější nejlepší, nebo patří mezi nejlepší fotbalisty teďka v České lize? No, to je zajímavá otázka. Asi bych to hledal v týmu, který loni byl mistr ligy, takže ve Viktorii Plzeň. A za mě, i když trošku podle mě nedoceněný, tak se mi hrozně líbí Lukáš Kalvach. I když třeba nemá takový čísla, tak pro tým je nepostradatelný. A myslím si, že ho čeká ještě skvělá budoucnost, teď vlastně už i nakoukuje do reprezentace, takže jemu přeju hrozně úspěchu a samozřejmě těch hráčů je víc, ale já bych chtěl asi zmínit Lukáše Kalvacha. Já jsem si myslel, že řekneš třeba Hejdu, jo? Nebo nějakýho beka, jo? Který jakože opravdu vyloženě byste těch gólů moc nedostávali vždycky. I teďka to jde vidět v té sezóně, že vy prostě jste schopni vyhrát spoustu zápasů třeba jenom 1-0, jo? Takže to je otázka, samozřejmě brání celý mužstvo, jo? Ale jakože prostě ty beci, a já si pamatuju ze Sparty, Lukáše Hejdu, kdy on takový začátečník vyukaný, ale teďka opravdu udělal strašný progres v tom, jaká je to osobnost. Nepletu se? Nepleteš se, samozřejmě Hejdis je teďko líder týmu a vlastně dlouhý roky byl takovej, nechci říct ustrkovaný, ale prostě byl to nějaký tvrdý jádro starší hráči a vlastně i po mém odchodu a odchodu všech ostatních, tak si myslím, že se toho zhostil naprosto geniálně. Není to hráč, který by řval v kabině, něco jako ty to není. Je taková klidná síla, že prostě tomu týmu ukazuje cestu svýma výkonama na hřišti a samozřejmě teďko třeba ve Viktorii hráčů, který bych jako na první místo
je jich tam víc, třeba včetně brankáře Jindry Staňka a dalších hráčů, ale prostě vybral jsem Lukáše Kalvacha, ale nic na to nemění, že Hejdis je fakt taky, už je tam přes 10 let a pozbíral strašně moc úspěchů, takže má skvělou kariéru. Kdo je podle tebe nejpřeceňovanější hráč České ligy v současnosti? No, to je zajímavá otázka. Ne, já doufám, že neřekneš nikdo ze Sparty. Jo. No, ale zrovna tam bych asi možná i zabrousil, protože když si vemu, jaký má Sparta možnosti, kolik tam ty hráči berou, tak prostě to na to svádí, ale vyložení mi úplně nenapadá nikdo, koho bych řekl. Možná ještě když hrával Ondra Čelůska, než se zranil, tak třeba pro mě to nebyl super stoper a vždycky jsem říkal, ať to hraju hodně přes něho. Takže to mi přišlo, že ten je třeba hodně přeceňovaný. Hele, teďka musím zmínit jednu věc. Nedávno jsme byli spolu jako hosti v Tiki Taka a stala se tam malinká rozpor mezi tebou a Láďou Šmicrem. Můžeš nám to trošku rozebrat? Jo, tak každý to asi vidí trošku jinak a my jsme se tam vlastně chytli kvůli fanouškům, jak je před zápasem prohledávali a zouvali z bod a každý na to máme trošku jiný názor. Šmíca to vidí podle svého úhlu pohledu, já podle svého a já samozřejmě, co se tam událo, tak si zatím stojím, že to byla podle mě kontrola, ano, nemuseli zouvat z bod, anebo když už je vyzouvali, tak tam mohl být nějaký stán, aby když teda prší, aby na ně nepršelo, ale myslím si, že to není nic velkého proti tomu, co se pak vlastně událo v kotli a hlavně to bylo i reakce na to, jak v minulosti slávisti se v kotli chovali, jo. Takže plzeňská pořadatelská služba udělala maximum pro to, aby zabránila pyrotechnice a dalším věcem, co by tam mohli protáhnout do kotle a i přes tady to zouvání a všechno to tam stejně pronesli, takže otázka, co s tím dál do budoucna. Já jsem si to právě hodně nastudoval, viděl jsem i četl jsem nějaký rozhovory, prý tam házeli nějak maticema, že prý nové čurali do kelímku, házeli to po lidech a chtěli to tam vlastně ten sektor celý podpálit. Je to vůbec možný, jako, že by takhle věděl o tom Šmíca vůbec, jako vlastně, co se tam dělo, jako, protože jinak mi to hlava nebere. Jo. Já jsem si myslel, že to možný není, stalo se tak, bylo to přímo od hasičského záchranného sboru, který vlastně byl v té první linii a všechno tohle to viděl, popsal a prostě tohle se stalo. Věc druhá, že před zápasem zouvání, nezouvání, to asi na to Šmíca chtěl ukázat, ale to, co se dělo potom a to, co se dělo i roky předtím, tak možná to nevěděl, protože když jsem mu pak v Tiki Taka řekl, že tam hází kovovýma maticema do lidí, kde jsou rodiny s dětmi a on mi na to řekne, vem si kapesník, tak to mi přišlo spíš, že takovýhle argument bych používal já před 10 lety a nečekal jsem to, když Šmíca si hraje na takovou osobnost, nebo on je taková osobnost a hraje si na to, jak je vyrovnaný, tak si myslím, že tady to rozhodně neunesl. Limbo nás spojuje hodně věcí. Například jedna je taková jakože hodně zajímavá, ale mně se to líbí a mně se to naopak i líbí u tebe, taková ta kontroverze. Ty sám si přijdeš kontroverzní? Já kolikrát si říkám, že když někde se píše, nebo psalo, teď už je to dobrý, když někde se psalo o mým jménu, že to ani nejsem já, že mě tam vždycky vykreslili, že jsem úplně totální bázen, ďábel a já vždycky říkám, ty, o kom to mluví, kdo to je, ten Liberský, to musí být fakt magor. Protože v normálním běžném životě jsem úplně obyčejný normální kluk, mám rád srandu, zábavu, rodinu, kamarády a dělám běžné věci jako kdokoliv jiný, ale pak, nebo teď už je to dobrý, ale předtím mě třeba občas ten bulvár vykresloval, že sám jsem zíral, jak je to vůbec možný, takových lží jako se smoly dohromady. Jo. Takže asi kontroverzní jsem, a, nebo byl jsem a teď už jsem rád, že už to mám za sebou a vlastně rok a čtvrt už nehrou na profi úrovni, takže už je takový trošku lepší, větší klídek. Takže ti to jakoby vadilo v té kariéře, nebo jako, že jsi byl v takový té škatuli, protože já jsem v té škatuli byl prakticky taky, takže já ti rozumím. Vadilo ti to nějak, nebo vlastně takovou tu roli si přijal a řekl si tak OK, tak chcete mě takovýho blázna, tak já prostě já to divadlo hrát budu. Vnímal jsi to taky tak, že jsi to prostě přijal? Já jsem to asi přijal, ale spíš tak nevědomky. Asi mi to bylo jedno, co si o mě kdo myslí. Chtěl jsem si jít svojí cestou, která mi zdobila a asi ty kontroverze na hřišti mimo něj k tomu patřily. Já jsem se tak cítil asi nejsilnější, takže jsem z toho neuhejbal a jestli mě někdo měl za blázna, tak spíš asi lidi zvenku, ty, kterýma jsem se obklopoval, taková ta moje bublina, kamarádi, Viktorka, rodina, tak viděl, jaký jsem a
že samozřejmě, že jsem srdcař, ale občas udělám nějaký průšvih, ale na druhou stranu, i když jsem udělal ty průšvihy, tak byl jsem schopný se omluvit třeba v kabině nebo prostě rodině a jelo se dál, takže asi to ke mně patřilo. Hele, viděl jsi film Vyšehrad? Viděl jsem. Jo. Hele, ono se tvrdí, že prej jsi byl maličko možná předlohou Jakuba Štávka v jeho vlastně jeho roli nebo v jeho druhé osobě, jako by Laviho. Co na to říkáš? Tak super, pro mě je super. Ne, je to sranda, mi se ten film líbil, zasmál jsem se u toho. Samozřejmě v některých situacích jsem se tam viděl, je to samozřejmě přehnaný, protože kdybych jenom každý den dělal kraviny a chlastal, tak asi bych nemohl hrát profesionální fotbal tak dlouho a být tak úspěšný. Takže samozřejmě jsme uměli oslavit výhry a slavili jsme je poměrně často, protože jsme furt vyhrávali, včetně třeba Sparty a tak. ale jo, my jsme žili naplno na hřišti i mimo něj, takže některé ty scény z toho filmu jsou celkem pravdivý. No ne, že jsi řekl na Laviho, víš, jako, že jsi reagoval lepší, dobrý fotbalista než špatný herec, jo? Tak jako... Průměrný herec jsem říkal. Nebo průměrný herec. Jo, tak já jsem ho chtěl trošku taky hecnout. Tak se tě to jako malinko třeba ale dotklo, jako, jak jsi sám řekl, že jsi se tam jakoby někde viděl, jakoby v nějaký té scéně. Jo? Jo, určitě, tak ten jeden díl ještě, když neberu film, tak byl předtím vlastně seriál a ten jeden díl byl vlastně celý o mě, o té bouračce, takže asi proto jsem se takhle ozval, ale měl to být spíš takový rýpanec do něho. Myslím si, že on má těch seriálových rolí hodně, takže to opravdu je celkem slušný. A mě to bavilo, herec. Mě to bavilo. Kubo, jsi slušný herec a říká to Limba, jo, takže... Je tam pokrok. Je tam velký pokrok. Ty jsi se před časem nechal slyšet, nebo označil si, že Rocco Siffredi je hrdina. Proč on je hrdina? To už jsou starý hlášky celkem. No ne, mě tady tohle strašně zaujalo. Jako já jsem si myslel, jako, že bude nějaký fotbalista tvůj hrdina, nebo nějaký. Ale Rocco Siffredi. No my jsme vlastně hráli Ligu mistrů na AS Řím a vlastně on v tom hotelu byl, takže jsme ho potkali, podali jsme si ruku. A já jsem to napsal jako na CSC, měl jsem s ním někde nějakou fotku, že jsem potkal hrdinu Rocco Siffrediho. Jako těch filmů natočil hodně a musím říct, že... Viděl jsi hodně těch filmů? Že, jo, tak samozřejmě. Teď už tolik ne, předtím jo. Ale určitě myslím si, že ve své roli obstál velmi dobře. Ale já jsem se na tebe totiž dozvěděl, to možná málo kdo ví, jo, že jsi vyučený kuchář. Je to pravda? Jo, já si tím netajím. Hele, baví tě to? Nebo takhle, umíš něco uvařit? To byla spíš lepší otázka, tady ta druhá. Já jsem vlastně to nikdy nedělal, kromě když jsem se učil. A na druhou stranu, málo kdo ví, že vlastně na té škole byla i, jsme tomu říkali, olympiáda v krajní v rychlosti okurky. A já jsem vlastně z celé školy vyhrál. Jo, protože já jsem celý prvák a druhák jenom krájel cibuli a veškerou zeleninu. Počkej, no to je nějaká technika, to děláš špičku opřenou, viď? Musíš mít ty klouby, můžeš mít i špičku a musíš mít ty klouby, aby si se nesek a já fakt jedu jako velký tempo, to kdybyste tady měli, tak vám to tady nakrájím hned. No proč to říkám, protože já jsem jednu dobu, a ty to moc dobře víš, ty jsi byl jeden, opravdu musím říct divákům, že Limba byl jeden z mála lidí, který, když jsem byl na té druhé straně na Borech v Plzni, tak jediný člověk, jeden z mála, opravdu se i o mě jakoby staral a měl zájem, což jako klobouk dolů před ním, protože od něj bych to nečekal, takže Limbo, já ti ještě tímhletím i ještě musím jednou poděkovat. Maličko, já jsem dobro automaticky, když jsi tam u nás v hotelu, tak jsem ti chtěl trošku jo, takhle, dobře, to zpestřit. Bavíme se o Borech teda. Ale to jsem ti chtěl samozřejmě tíhle poděkovat. Proto jsme se bavili o té kuchařině nebo o tom kuchařství, protože já jsem byl pekař, jo, takže já mám k tomu taky jakože blízko, takže já ti rozumím. Ale Limbo, jaký jsou tví démoni, nebo jestli vůbec nějaký démony máš? No, takovou otázku jsem asi ještě nikdy nedostal, člověče. Démoni. Nebo takhle, třeba vůbec žádný démony nemáš. No to si spíš myslím, ale samozřejmě možná jsem měl démony v období, kdy jsem byl na vrcholu a hodně třeba jsem dostával čouda od fanoušků Sparty a pak třeba když jsme někde byli a jsem se trošku opil, tak si myslím, že jsem býval třeba agresivní nebo jsem se choval poměrně špatně a myslím si, že někde v sobě jsem cítil nějakou svoji křivdu a právě vždycky s tím alkoholem to trošku vyplulo na povrch, takže to si myslím, že tam jsem měl období, kdy jsem trošku řádil, když jsem se napil, což už je
zaplať pánbu pryč. Takže jsi úplně abstinent, jo? Ne, to nejsem, já myslím to alkohol, to samozřejmě, jo, ale už nevyvádím, spíš do poklidu s kamarádama, už ani nevyhledávám třeba město a diskotéky, si sednu s klukama na pivo, něco rozeberem. Takže máš jakoby uzavřenou partičku lidí, kterým prostě důvěřuješ. Takový ty rádoby kamarády si ustřih, že jo, a máš prostě to zdravý jádro, za kterým stojíš a věříš mu. Je to tak. Tam mám kamarády z dětství, kterým věřím bezmezně, mám vlastně i spoluhráče fotbalisty, my jsme se vlastně za tu kariéru stali skvělýma kamarádama a vlastně to přátelství nekončí našima kariérama a budeme pokračovat dál, takže je to super, že se můžu mezi takovýma lidma pohybovat. No já se ptám úmyslně na ty démony, protože já ty démony měl taky samozřejmě, ale já je měl ještě možná větší než ty, já měl taky alkohol a holky a kasína a nesmysly a auťáky, taky průsery, takže já jsem se na to ptal úmyslně, jestli třeba ještě prozradíš něco víc než jo, taky, alkohol. Tak, holky byly taky super, jako naše roky. Na kasínu bylo taky fajn, ne? Jako taky jsem si začal, jasně. Roky 2011, 12, 13, tak to jsme si vždycky s klukama dělali srandu, nechci je jmenovat, že aby neměli problémy, že spíš ty holky lovily nás, než my je, takže to už se jako v té Plzni zvrhlo, že kam jsme přišli, tam se naplnil bar nebo diskotéka a holky přišly za náma, samozřejmě jsme se taky občas zašli na kuličku, zahráli, ale musím říct, že nikdy jsem nespal jako do nějakého takového, že bych na to neměl, nebo že by mi to pohltilo, nebo ovlivňovalo mi to pak třeba ve fotbale. Spíš jsem si šel tam jako zrelaxovat, odreagovat, něco jsem vyhrál, něco jsem prohrál a určitě mi kasino nikdy neovlivňovalo. Je nějaká chyba v soukromí nebo v profesním životě, která tě opravdu mrzí? Asi jo, určitě jsou, stoprocentně. Určitě mi mrzí nějaký výroky, zrovna proti Spartě, kdy vlastně byla ta penalta, kterou jsem nafilmoval a pak jsem vlastně řekl, že Spartěni by neměli brečet, že získali 20 titulů pod vodem, tak to si myslím, že bylo hodně zbytečný. Na druhou stranu to bylo, když jsem šel vlastně po chodbě těsně po zápase, takže ještě velký emoce, že jsme vyhráli 1-0 a to se mi zeptal nějaký novinář na chodbě, nebyla to ani oficiální tisková konference, já jsem to jenom prohodil cestou, co jsem tam šel, jo, a pak vlastně jsem se druhý den zbudil, viděl jsem ty titulky, říkám, ty kráso, tak to bude asi fakt průser, no a pak se vlastně rozjela i ta kabela a bylo to docela hustý, no. No já jsem se zeptal úmyslně, protože ty jsi ve Spartě byl a já si tě pamatuju, sezona 2007-2008. Co tě tam táhlo do té Sparty? Proč vlastně si vlastně už jakoby se nevrátil rovnou do Plzně? Jako, chtěl jsi tu Spartu vyzkoušet, chtěl jsi načichnout tu, samozřejmě já ti rozumím, proč jsi chtěl do Sparty, že? Tu atmosféru, tu vítěznou atmosféru? Tak tenkrát to bylo úplně něco jiného, jiná atmosféra a Sparta z Plzní, dalo by se říct, kamarádila a já jsem vlastně už 3 roky hrál v Plzni ligu a byl jsem vlastně i nejmladší kapitán v Plzni a vlastně i z celý ligy a myslím si, že už tu Plzeň jsem tenkrát přerostl a jediný, kam tenkrát šlo jít vejš, jako na české podmínky byla Sparta Praha a já jsem tu nabídku s radostí přijal a tenkrát jsem to bral jako obrovský krok nahoru, protože to tak prostě bylo a samozřejmě tamto působení se mi moc nepovedlo, nebo myslím si, že jsem asi nebyl ani hlavou nachystaný, bylo mi tenkrát nějaký 20, 24 ano. A byl jsem asi mladý a neunesl jsem možná tu velkou konkurenci a pak místo toho, abych zabral, tak naopak jsem se sek a dělal jsem to takový ublíženýho, takže to samozřejmě vím, že to byla moje chyba, dneska se tomu směju, ale na druhou stranu, kdybych možná se tam chytil, tak nevím, jaký kroky by pak vedly dál a takhle jsem se vrátil do Plzně a nastartovali jsme něco úžasného. Já si tě pamatuju moc dobře, když jsi přišel, byl jsi talentovaný, šikovný kluk, myslím, že první krok, co se tam stal tobě, nebo věc, tak ti Horvy snad ustříhal hlavu do hola. Jo, to je pravda, to každému novýmu ustříhal do hlavu. To byla kdyby vojna podle mě, nás ostříhal na začátku. A měl jsi kolem sebe kluky, s kterýma vlastně si odešel do Plzně a táhli jste vlastně tu Plzeň, udělali jste spoustu titulů, poháry, Champions League jste dávali, takže ta atmosféra v té Spartě nebo to klima v té kabině nebylo špatný až tak, jako ty bys měl jakoby vzpomínat na tu Spartu jakoby v dobrým. Já se ptám úmyslně, protože co se stalo tak zásadního, že ti Sparta tak leží v žaludku? Hele, tam se mi nestalo vlastně nic, tam, jak už jsem říkal, myslím si, že to byla moje chyba, to, že jsem se neprosadil, protože rozhodně ty předpoklady jsem měl, ale ještě to asi ve mně úplně nevybuchlo a vlastně, jak jsi to říkal, tam ta kabina byla dobrá. Tam byl Horvy, ty,
Mára Kulič a tady ti starší, kteří to tam táhli, a my jsme se jako na ně trošku nabalovali, takže i vlastně jsme chodili sednout a myslím si, že ta kabina byla super, ale já jsem proti té Spartě nic neměl. Já jsem chtěl i v další rok pokračovat, ale bylo mi obeznámeno, že už se mnou nepočítají, že si mám hledat angažmá, tak jsem hned věděl, že se chci vrátit zpátky do Plzně, takže tím jsme jakoby skončili a psal se rok 2008-2009 a já jsem na Spartu zapomněl, neměl jsem v sobě žádnou emoci. Maximálně to, že jsem tam neuspěl, ale nic zásadního ve mně nebylo, ale prostě pak to začalo rok 2010-2011, my jsme se formovali, začali jsme nahoře čeřit vody a začali jsme hrát o titul a největší rival tenkrát byla Sparta, takže to byla jenom čistá rivalita a nebylo to nic osobního z toho, že jsem ve Spartě neuspěl, bylo to z toho důvodu, že Sparta byl takový rival a my jsme se přetahovali a v Plzni prostě ten titul jsme tak strašně chtěli, že jsme proto byli schopni skoro umřít. Já jenom to říkám taky znovu, že jak se říká na dobrotu, na žebrotu, my Spartěni jsme vlastně Plzeň zachránili v lize a pak nám to Plzeň začala vracet tím, že jsme jak jsme vždycky řvali na slávisty, většině druhý, většině třetí, tak Plzeň vyhrávala tituly, no a my jsme vždycky ostrouhali, že jo. Takže to je tak, jak se říká, no, se na dobrotu, na žebrotu. Je to tak, je to tak. Děkujeme za to, že jste nás zachránili. No tak, samozřejmě. Davide, ty jsi měl tu zkušenost s zahraničníma ligama, byl jsi v Itálii, byl jsi v Anglii. Nemyslíš si, že to angažmá, nebo tyhle ty angažmá nepřišly strašně brzy? Myslím si to stoprocentně, už jsem to i hodněkrát zmiňoval, že vlastně nejdřív jsem šel vlastně do Itálie a po mistrovství světa 20 letech, který se mi povedlo, ale předtím jsem měl odehráno nějakých 10 ligových startů a tenkrát ta Itálie byla svázaná taktikou a byl jsem prostě tady tím nepolíbený, jo. Takže předčasný a spíš to přičítám tomu, že manažeři byli hladoví, aby mě hned obchodovali a vzali si tu svoji provizi, jo. Takže určitě brzo, nikomu bych to nedoporučoval, a co se týče, nebo moje cesta je prostě se nejdřív prosadit v českém klubu a pak prostě jít dál. Málo kdy se stane, že jdete někam 16-17 lety do akademie a vystřelíte, stalo se to třeba Hamšíkovi, ale těch příkladů je strašně málo. Jo. A pak vlastně do Tottenhamu jsem šel, dokonce to už bylo úplně vrchol, to jsem šel vlastně z druhé české ligy, kde jsem odehrál pod trenérem Pulpitem asi 10 zápasů ve druhé lize a pak jsem šel do Tottenhamu a to byl prostě jiný svět. No, já jsem byl rád, že jsem si to zažil, ale prostě ta mezera byla obrovská a byl jsem vlastně i sám rád, že jsem se mohl vrátit a začít tu kariéru budovat zase od takových pevných základů od začátku. Jasně, ale nemyslíš si, že třeba to tě nějak na jednu dobu nebo na určitou dobu zarazilo, zastavilo a najednou si řekl, tak jako já mám špatné zkušenosti s tím zahraničím, že už si třeba pak jakoby neskusil, rozumím, v tom pokročilejším věku, jakoby, jo, to zkusit třeba v zahraničí. Určitě to na mě něco zanechalo, já jsem se pak přesně, jak si řekl, 2-3 roky tak jako formoval a než zase jsem chytil takový ten druhý dech a pak když vlastně už jsem byl vlastně reprezentant, zažil jsem tituly, evropský poháry, tak jsem se strašně nebál, ale nechtěl jsem jít do zahraničí, viděl jsem, že ta Plzeň je našláplá a my jsme vlastně každý rok hráli o titul, hráli jsme evropský poháry, byl jsem v reprezentaci, všude jsem měl stabilní místo a na druhou stranu i ty nabídky, které chodily, tak třeba finančně nebyly až tolik zajímavější, než to, co jsem tenkrát vydělával v Plzni, takže jsem si říkal, že proč chodit do zahraničí, když vlastně každý rok zažívám evropský poháry, jsem v reprezentaci a to bylo asi takový moje takový největší gro, že jsem chtěl zůstat v té Viktorce a jsem, nebo teďko jsem třeba i strašně rád, že jsem tak udělal. Když se mě někdo zeptá, ty ses neprosadil v zahraničí, tak mu na to odpovídám, že Viktorka Plzeň 10 let, bylo teď už třeba 12 let, je zahraniční, průměrný zahraniční klub, který má vlastně úspěchy na mezinárodním poli. Náš obsah na YouTube končí, ale my dva ještě nekončíme. Kdo bude chtít dál poslouchat nás dva na Hero Hero, tak se na vás moc těším, protože na Hero Hero rozebereme vztahy s Krmenčíkem, vztahy s Pavlem Vrbou, budeme se bavit o bouračce a budeme se hlavně bavit o fackách ve VIPu na Slavii Praha. Tak už se teď na vás těším. Čau. A najednou tam přilítli policajti, ale to bylo prostě za 10 vteřin. Vyskočili z auta a začali řvát. Já jsem se rozběhl, protože jsem se lekl. Uběhl jsem třeba 20 metrů a oni zařvali stůjte a já jsem úplně skoupenil, zase jsem hávši začal střílet. Jasně, jasně. A hele, řekni mi, jak to máš s Krmelcem teďka, nebo? Teď už dobrý, teď je v Jakartě, takže... Já to nikdy nepochopím. Neříkám, že mu neodpustím, je možný, že za pár let... Neodpustil.
Ne, no, pustil jsem mu, nejsem s ním v kontaktu. A místo toho, když jsem si to s ním chtěl vysvětlit, tak jsem mě všude zablokoval a říkám, do prdele, je to možný. No. Já věřím to, že Sparta samozřejmě v Domažlicích vyhraje a postoupí dál. A přes remízu by to mohlo být. Bylo by možná na penáty.